Dobrý den, vítejte na minisemináři pro Surveyors 2.3. V následujících minutách si ukážeme několik tipů a triků pro Survey, a to jak ve webovém a desktopovém prostředí. Začneme na webu. Mám tady prázdný Survey a ukážeme si, jak pomocí AI vytvořit formulář. Zadáme dotaz, vytvoř formulář hodnocení konference. Maximálně 3 otázky. Tato funkcionalita je teprve v betě a ve finální verzi se jí uvidíte pravděpodobně v únoru. Pomocí toho chatu můžeme návrh formuláře editovat. To znamená, přidej mi otázku vícerádkového komentáře. Opět počkáme na návrh. Tak a nyní bychom mohli generovat návrh pomocí tlačítka. Nebo kouzelného slovního spojení bring this over the survey. To používám, protože nevždy ještě to tlačítko generovat funguje, přeci jen jsme pořád v beta verzi. Jakmile se mi survey otevře, tak jej můžu dál editovat. Můžu například posouvat design, anebo například i přidávat další otázky, takže ten AI návrh není určitě finální. Nazveme si ji jako číselné hodnocení. A to využiju hned na to, že si ukážeme, jak funguje podmínkové zobrazení otázek. To je nyní na té dané otázce. A můžu tady nastavit, že číselné hodnocení je nejvýše 2, tak v tom případě, aby se mi ukázal ten formulář. Podíváme se na náhled. Díky těmto podmínkám, které můžete různě kombinovat, můžete udělat docela komplexní podmínkový model. Tak a tady už to vidíme. Pokud není nic vyplněno, komentář zde není. Pokud máme 5 hvězdiček, komentář zde není. Pokud máme 1 hvězdičku, komentář tu je. Takže podmínky fungují. Pro další ukázku se přesuneme do jiného formuláře. Mám tady formulář pro výskyt sršně asijského. Surveyors 2.3 je pionýrem ve vícejazyčných aplikacích. V rámci nastavení můžete přidat více jazyků, takže si tady pár jazyků namátkou vybereme a přidáme. Buď to můžete jednotlivé jazyky manuálně vyplnit, respektive ty překlady manuálně vyplnit pro každý jazyk zvlášť, a nebo můžete použít automatický překlad. Vybereme cílové jazyky, dáme přeložit. Surveyors 2.3 je sice první vícejazyčnou aplikací, ale vícejazyčný model už přechází do dalších, to znamená, je to například Instant Apps aktuálně, některé šablony, a do budoucna to budou určitě i další aplikace. Když máme formulář přeložený, ještě než se podíváme do náhledu, ukážu vám ještě jednu věc, a to jsou dynamické seznamy. Seznamy standardně mohly vždycky být manuálně vypsané, no respektive měli jste ty hodnoty manuálně vypsané, ale relativně nově se můžete zadat URL adresu na feature službu, libovolnou feature službu ve vaší organizaci, a já si tady například zobrazuji názvy okresů. Obdobně to mám pro obce, jen s tím rozdílem, že tady mám ještě filtr, že ty obce se budou zobrazovat podle toho, jaký okres je vybrán. Pojďme se na to podívat prakticky. Počkáme na vygenerování náhledu. Tak, nejdřív se podíváme zpátky na ty jazyky.
Tady nahoře, jak máte víc jazyků, se vám zobrazí ten aktivní jazyk a potom můžete ty jazyky jednoduše přepínat. Vrátím se do češtiny. Podíváme se na ty seznamy. Tady vidíte, že u okresů mám šipku, u obcí nic, protože nemám vybraný žádný okres. Takže když si vyberu třeba okres Nymburk, tak se mi tady zobrazí jenom ty obce, které spadají do okresu Nymburk. A to je velmi elegantní, nemusel jsem nic vypisovat, prostě jsem jenom připojil dvě služby a propojil je. Když máme server hotový, tak do něj předpokládám budeme chtít ukládat i nějaká data. V rámci serveje máte možnost samozřejmě ten servej sdílet veřejně, ale je tady častá obava, respektive i dotaz uživatelů, jak je to potom s přístupem k těm datům. Na výchozím nastavení já mohu samozřejmě u veřejného serveje, tenhle tu službu, která běží na pozadí za tím servem, tak se můžu přes dotaz a query a ta data dostat. Což nemusí být vždy úplně žádoucí stav. A proto tady v rámci nastavení sdílet průzkum máme možnost v sekci, co mohou podatelé dělat, nastavit a pouze přidat nové záznamy. Uložíme. A když se podíváme znovu na ten dotaz, tak vidíte, v tuto chvíli jsme query operaci zakázali, to znamená, že k těm datům se nikdo úplně jednoduše nedostane. Pro další ukázky se podíváme do té desktopové aplikace, do Connectu. Vidíte, že tady mám dva seznamy hodnot. Je to značka vozu a model vozu. Ty dva seznamy jsou momentálně nezávislé, to znamená, tady můžu mít například dvojici Hyundai Felicia, což úplně asi není to, co bychom potřebovali, aby nám uživatelé vyplňovali. Pojďme si to nastavit nějak trošku lépe. A pokud jste ještě Connect neviděli, tak prosím vězte, že pro editaci Connectu využíváte aplikaci Excel a i když se to takhle zdá možná složitější, určitě se toho nebojte a Connect si také vyzkoušejte. Tak, my tady máme ty dvě otázky na auto, na značku vozu a na model vozu. A tady v sekci výběr máme ty dva seznamy. Jednu pro značku a jeden pro model. Zároveň tady mám ještě pomocný sloupeček, který už jsem si sem přidal, který mě říká, který model odpovídá jaké značce. Takže řekněme, jaká asi podmínka. To, aby to fungovalo, musím správně ještě spárovat na tom návrhovém zobrazení pomocí položky Choice Filter. Já si tady použiju předpřipravený kód a zobrazím si Choice Filter, respektive vyplním položku Choice Filter, uložíme survey a podíváme se, jak to funguje. Vidíte, u modelu vozu už nemám šipku, ale u značky ano. Takže pokud si vyberu například Škodovku, tak mám už jenom vozy od Škodovky. Pokud bych si vybral Volkswagen, tak tady nemám nic, protože v seznamu jsem nic neměl. Pokud si beru Citroen, mám tady Citroen. Takže tím způsobem můžu mít závislé seznamy i v Connectu. Pojďme se podívat dál. A přidáme si otázku typu image. Tu nazveme, se budeme jmenovat obr a bude to obrázek. Budeme se chtít to auto vyfotit. Když se vrátím do návrhu. Tak vidím, že tady mám novou položku pro výběr snímku z vlastních složek, nebo že si mohu vyfotit daný obrázek. Já tady bohužel auto nemám, ale vezmeme tedy aspoň plyšovým medvědem, vezmeme si aspoň plyšového medvěda a vyfotíme ho. Tady vidíte, že ten popis toho
snímku není úplně, řekněme, přehledný, takže si ho malinko poličtíme. Proto, aby jsme si ho mohli poličtit, si přidáme do formuláře minimálně dvě proměnné. Bude to textová proměnná, která se bude jmenovat username, a bude to uživatelské jméno. A druhá textová tu pojmenujeme jméno, bude to jméno. Pokud bych chtěl zobrazit uživatelské jméno, pod kterým jsem právě přihlášen, tak není nic jednoduššího, než použít vestavenou vlastnost property, vložím ji do pole kalkulace a uložím. Teď se můžeme podívat na náhled. Vidíte, uživatelské jméno se automaticky vyplnilo. Pokud budu chtít použít jméno, tak tady si ukážeme jednu možnost pomocí párovacího CSV souboru. Ten párovací CSV soubor je uložen v souborech média. A definuje nám párování mezi tím vstupem username a libovolnou další hodnotou, v mém případě tedy položkou jméno. K tomu si tady přidám speciální, řekněme, neviditelnou otázku calculate, a která se postará o to napárování. Opět si tady pomůžu připraveným kódem, který nám říká, vlož data z toho souboru uživatele, spáruj username a username a budeme tam vracet tu hodnotu ze sloupečku jméno. To se nám dopočte do toho pole calculate a k tomu se dostaneme jednoduše, že si přes proměnou toho pole, které se jmenuje přístup, dopočítáme hodnotu v poli jméno. Jak to vypadá následovně, se hned přesvědčíme. Počkáme na překlad. Tak a vidíme, že se nám to jméno sem dopočetlo. Vrátíme se zpátky. A dopoličtíme si ten obrázek. Já si tady zážce sribin a bind parameters. Opět si použiju kód předpřipravený, kterým dopočtu jméno souboru, kdy spojím právě ten atribut jméno s aktuálním datem. Opět uložím. Vyfotíme si zase našeho medvěda. A vidíte, už tady máme poměrně lidský popis toho obrázku, to znamená jméno, kdo ji pořídil, datum a čas. Ale u obrázku ještě zůstaneme, ukážeme si ještě jednu věc, jak s obrázkem pracovat. Opět si přidám jednu otázku typu obrázek. A tu nazveme podpis. A takový podpis nastavíme z obyčejného obrázku pomocí záložky, pomocí vlastnosti appearance. Vidíte, že pomocí appearance můžeme mnohé nastavit a určitě doporučuji se vždycky na tenhle ten parametr podívat, protože vám i z obyčejného obrázku, který vidíte tady, vám udělá úplně jiný typ obrázku, například takovéhle podpisové pole.
Na poslední ukázku se přesuneme do formuláře připraven pro deep learning. Chtěl bych vám ukázat, jak můžete pomocí Survey123 využít deep learningový model, který máme stažený na naší složky. Tento deep learningový model je veřejně dostupný model z Living Atlasu, je to Common Object Detection a díky němu můžeme detekovat data v našem obrázku. My se podíváme na nastavení našeho formuláře. Tak tady vidíme, že tady máme dvě textová pole, těm se hned vrátíme, a hlavně obrázkové pole, které referencuje právě ten deep learningový model a říká, že má provést detekci objektů. Ta detekce objektů se nám potom vypíše tady. Vidíte, že páruji tady jméno otázky Deep Learning MG do toho textového pole, takže v tomhle textovém poli se nám zobrazí všechna ta metadata, která jdou z toho modelu. A na tom druhém se nám z toho prvního, respektive z prvního textového, dopočítají nebo vyextrahují pouze ty třídy, které ten obrázek, které ten model detekuje. Pojďme se podívat, jak to funguje. Teď si tady pustíme stream z kamery. Tady už vidíte v tom náhledu, že ten model detekuje plešového medvěda. Vidíme tady ten záznam z toho, ten plný záznam těch metadat a tady samostatnou třídu zaznamenanou v obrázku, tedy plyšový medvěd. To je ode mne z tohoto minisemináře pro dnes vše a já se s vámi zase budu těšit příště na viděnou. Hezký den!